Jo, tak jdem na to. Takže potřebujeme jako první mouku, hladkou mouku, tak ji tam nasyp a jenom trošku, já ti řeknu, 145 gramů. Tak můžeš, ký, se ti to zavírá, viď? Tak, můžeš. Ještě. Tak, ještě. Stačí? Je, kolik to máme? 128, tak musíme ještě trošičku. Máme tam mít 145. Tak ještě malinečko, jo? Koukej se tam, tak ještě. Pozor, ti to nejde pryč, ještě. Ještě. Stačí. To je nějak moc, ale to máme mít o 100 gramů mín, takže teď to budeme trošku zase přesypat. Teď dáme třtinový cukr, Natálko, ano? Tak, dej to tam. Teď smáčkni tady tu nulu, ať se ti vynuluje. Ano. A teď dáme třtinový cukr. Míchám. A toho dáme kolik? 98 gramů. 98 gramů, to je málo, pojď. To je tak půlka, co jsme dávali ty mouky, jako vidíme. Pojď. A ještě sypeme. Tak, teď už jen pomalinku. Stačí, perfektně, máme 98, přesně kolik mělo být. Tak dáme to pokem. A teď budeme dávat všechno do té misky. Takže, počkej, my si musíme vzít ještě, potřebujeme jednu věc, a to je šlehač. Máme šlehač? Ne. Ne, tady není, takže ho musíme najít. Jdeme hledat šlehač, ježiš, to je bordel, kdo to udělal. Nevíš, kdo to udělal, ten bordel? Ty? A hledáme k tomu ty tyčky. Dám je zase někam dal úplně jinam. Tak. Takže, teď to podrž. A tady to nahrávej tady, jo? Dám jednu tyčku, druhou, teď se mi možná dala opačně, počkej, jsem se vždycky kouknul, tohle sem. Zapneme to. Ty budeš míchat, ano. A já budu přidávat, nebo já budu míchat a ty budeš přidávat. Co ty na to? To bude asi lepší. Jo? A já nevím, jak mám přidávat. No to já ti řeknu, co všechno budeš dávat. Jo, že si načneme. Kepřicí prášek. No já chci míchat. Tady, kepřicí prášek potřebujeme. A vanilkový cukr. A já chci míchat. Dobře, tak budeš míchat. Já si musím jenom podívat, kolik ho potřebujeme. A ty bude přidávat. Jednou žičku dáme všechno, ať je to sladký. A kepřicí prášek na celý kolik. Prášek do pečiva, jedna lžička, tak tam dáme půlku, to taky dobrý, trošku soli. Dáme tam mléko, to má ve 45 ml, cukru už ne, a to by mělo, jo, a taky čokoládku. Máme čokoládku Milku, tak to tam přidáme. A my jsme ještě nezvážili, jsem říkala, že musíme ještě zvážit. Kolik máme? Máme 60. Ještě by tam mělo trošku jít, tak ještě přidáme do mističky. Už to přidám do misky nějaký. Tak, ještě přidáme. Dobrý. Ještě jsme něco zapomněli. Co jsme zapomněli nejdůležitější věc? Máslo. Máslo, hera, máslová příchod. To jsme potřebovali. A musíme zvážit, kolik ji potřebujeme ještě. To se musím podívat. Počkej, my to tady máme napsaný. A potřebujeme jí, hry máslo je 85 gramů. 85 gramů, to není. Hele, je 250 gramů, takže my budeme potřebovat jenom necelou půl. Koukej, já můžu kolik vaří. No skvělý. Tak, ne, to máme 86, mělo být 85, ale to vůbec nám nevadí. Vezmeme, teď. Nakrkneme. Přidáme. Ne, nakrkneme. Ty už můžeš lehat. Ne. Tady dáš jedničku. Tady si dej. Počkej, máš tam jedničku? Jo. Tak můžeš, šlehej. No, musíš, no ano, tref se, no šlehej. To je ono, musíš vyšlehat to máslo trošku. No snaž se, to je ono, drž i tu mísu. Takže v mixeru vyšleháme rostlinný tuk, hera, máslo a příchod společně s cukrem. To nevadí, míchej, to ono se to tam nějak smrta. Cukrem do kytelní smysl, to nevíš. A to čeká! Drž mísu a
A já budu přidávat. Dáme cukřík. A míchej. Dala jsi to na jedničku? No. Už jsi to měla na dvojku. Proto nám to tady všude stříká. Tak, to je ono. Hele, hele. Takhle víc, jo? Takhle. Jo, takhle to drž. Aby nám to právě všude nešlo. Tak, to je ono. Hezky. No, to bude záživné teda. Myslíš, že se nám povedou ty mafíny? Ne. Ne, myslíš, že ne? No tak, ale jo, já to tak vždycky dávám do té mísy všelijak a stejně se nám to vždycky povede. Přidáme vejce, tak ať už ti to nestříká, já tady nechci všude mít vajíčka. Jo? Tak, přidáme vajíčka. Tak to ne, já to máš. Ale jo, to nebude stříkat, neboj. Nemáš čeho se bavit? Ne, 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 já nahrávám, tak ty... Normálně, jak jsi to držela? Ano, jenom na jedničku. Jenom na jedničku! Uf, můžeš. Tak a zamíchej to. To vajíčko, fuj. No, ale to nám bude držet. Drž tu mísu taky. Tak, hezky. Jejda, ty nemáš sílu, jo. To je ono, krásně, hele. Ještě tady to, no, ještě to tam taky dej. Tak, a jenom na tu jedničku to dáme. Jdu na jedničku, tak. Mícháme, mícháme. Drž to, jdu přidávat další. Držím to. Tak, dáme tam vanilkový cukří. Zamíchej ho. Už já prosím, držat tu mísu. Tak, jdeme a dáme tam trošku mouky. Míchej. No, míchej, míchej, míchej. Trošku mlíka. A taky kypřící prášek. Ten už tam měl dávno, ale to nevadí. Máš to na sobě, co? To se nám taky zvětší, že když to bude kypřící prášek. Dáme tam trošku sůl. Ne, to musíš furt míchat. Sůl. Ale to vůbec nevadí. Míchej, dole, dole míchej. Drž tu mísu. To je ono, pojď, jaký máme krásný těstíčko. Tak, drž. Přidáme trošku mika. Máme hezký těstíčko. Tak, počkej, přidáme mouku a teď míchej. Ta mouka to, ale teda ukazujeme. Neboj, to půjde. To jsou Natálky mafíny, že jo? Budou se jmenovat Natálkyny mafíny. Jo. Tak drž. Dáme mlíko a míchej. Ne, víc to nedávej. Stačí ta jednička. Míchej na jedničku. A míchej. To má moc těžka. A je to, to je, no protože nebudeme dělat moc mafín. Čokoládku. A zamícháme už jenom takhle lehce. Ano, míchej, to už jde tak jako hůř, ale nebo. Dobrý, mám to tady někde na sobě. Já to trošku... na prostě. Aha, tak to drž dole, prosím, já nechci mít všude vajíčkový těsto. Fuj. Drž tu mísu, drž ji, pořádně to zamíchej. Tak. Na sobě tak drž mísu a já to ještě pojím. Drž tu mísu, nebo nám to tady všude bude lítat. To bys chtěla. Já myslím, že dobrý. No fuj. No. Srandičky, srandičky, že bych ti to kydla na hlavu, co? To by byla sranda, viď? No. Ne, tam jsou vajíčka, to nemůžeš dát do pusy. Jdeme si umýt ruce. Já. Ahoj. Tak ukaž, který máme ještě. Tyhle. No tyhle, tyhle. Máme takovýhle velikonoční zajíčkový. A taky vajíčkový. A teď ještě máme takovýhle obyčejný, ale ty jsou super, protože jsou barevný, že jo? Modrá, žlutá, růžová, oranžová, zelená, ty si nám taky hoděj, viď? A tak dávej ještě i ty... A dávám tady dávám čedy, jedá dva, čedy, jedá dva, no a dávej to už rovnou sem? No jasný, už rovnou do toho. Tak, ať víme, kolik jich potřebujeme. Tak, a budeš to tam dávat dovnitř, to těstíčko? Ne? Jo, budu. Jo?
taky oranžový, ještě nějaký mašinky oranžový, není tam víc, ten, ne, to jenom jeden. Jsou takový, to se mi zdá, kdybych tam bylo víc. Jeden, ne, jo. Ne, tady jich asi fakt nic. No to víš, že tam mám dva. Jsem to cítila, jak je to. Ne, to máš jenom jeden. Dobrý, a taky tyhle ještě ty velikonoční tam dávej. To jsou hezký. Ne, ty pořád ty obyč? Ne, ty obyč už ne. Tak. To tady zase pípá. Budeš tam dávat? No, budu. Jo, tak pojď. To si dej na bok. Tak, a takovou trošku, no ještě trošku, to máš málo. Hihi, musíš dát víc, ještě. Tak, víc na tu lžičku. Naber. No, a teď to tam hezky. Zkus takhle, jakoby. Nakydnout. Jde ti to? Tak, trošku. No, tak dej víc na lžičku. No, dej ještě. Tak, a to už dej do jiného, protože to máš docela dost. No, pojď. Ty chceš? No tak dávej, pak ti to tam nepadne dovnitř, ta lčička. Tak dávej, do těch menších. No, to budou zajímavý mafinky. Zajímavý. Já, takový zvláštní. To je mafína? No. Jo? Ještě tam přidáš, ne? Že jo? Musíš si to držet rukou. To nechci. To musíš. Já, ježiš, tak budeš od těsta. To vůbec nevadí. Jej, tak to je super. Tak, teď jdu dávat já. Drž. Pojď. Takhle to vezmeš. Tak to jenom by tam měla. My jsme měli nějaký dneska těsto dost takový tuhý. No, to mám hezky. Myslím, že je dobrý. Halák, je tak pěkný. Já se tam musím zamáčknout. No, tak je to tam hezky vyklepu. A je to. Podívej, je tady pěkně. No, ty nechceš mít ty ruce špinavý, ale když to vůbec nevadí. Tak jo, tak zase budem dělat pračovat. No, a zbudou mafinky upečený, tak je můžeme nazdobit. Ale to ještě musíme udělat máslový krém. Jak nazdobit? No, to je z pudinku a z máslový hery. Uděláš ten krém. Ten dáme potom nahoru, ale to budeme dělat asi až zítra. Tak to máme hezky čerstvý na Velikonoce. Mluvíte to, mami? Jo, mě to baví. Mě ne. Ne, jak to, že tě to nebaví? Nevím. Je to takový nudný, to tam jde dávat. Jakože to tam dávat je nuda, jo? Jo, protože je to tuhý. A teďka já... můžu já teď? Jo, a že já uhodnu, co tě baví. Jistý ty mafíny, viď? Že jo, jistý je. Co tě baví, že jo? Jo. No, tam mi bylo jasný. Můžu tak ještě dávat. Ano, počkej, já tady ještě do tady těch dvou a ty si dáš ten zbyteček, jo? No, tak dělej. Už to máš? Čekaj, ještě tady to tak dopiluji. Dobřeš. Teď ty. A ne, že tam dáš i nohu do té mafíny, aby si upekla nohu. No, a teď to voklep. Jo, normálně dolů, ne, nech to tam.
Jo, ty si to dáš takhle, jo. No, ale můžeš to mít vevnitř a taky to budeš oklepávat, jak jsem to dělala já. Dej si trošku víc těstíčka a ono se ti tam hezky oklepe a na ty lžičce ten zbytek zůstane, to vůbec nevadí. Dej si víc toho těstíčka. Pojď, tam máš málo na té lžičce. Naber. Ju, to je trošku víc asi. Trošku, teď naber znovu. O něco míň. No, to by šlo. A klepej, ono ti to spadne. No, tou lžičkou klepej. Tak to je nějak... Tak, naber víc. Naber. Tak, a teď to klepni. No, to bude ono. Klepej. Teď ti tam jinak nepůjde. Ne. Nech to uvnitř, v dírce. Víš co, nech to tady. Ne, matláš to úplně všude. Takhle to nech v tom, pak to rozšiřuješ. No, podívej, co to, vyndej tu lžičku. Tak, drž ten košíček takhle, no, jak jsi to měla, ty prsty, aby nesmě, no, ty prsty, ať ti nevyjede ten košík. A už bouchej tou lžičkou. Tak, vyjde lžičku. No, a je to, vidíš, že se ti to povedlo, no skvělý, no, už to nech, krásný, dobrý. Tenhle je krásný, ten se ti poved, no, lepší než tenhle. Jak je tenhle? Jo, tenhle je hezký. Tak, naber si znovu. Ne, ještě, to je málo. To by šlo, ale nesmí ti to spadnout. Ještě. Tak, aspoň. No a pojď. To nevadí, no to už ti spadne. Tak, dvěma prstíčkama přidrž košíček. Tak, hezky to tam dej. No, to je ono, hele, ťukej. Ono ti to hezky spadne. To je ono, ještě, ťukej. Tak, a vyndej lžičku, pomalinku. No vidíš, no, už ji tam nedávej, dobrý. Nech to, tak. No a už je to super. Další, to je ono. Naber víc naber. Naber pořádně, ty tam nic nemáš, co děláš? To je málo, ještě naber. Tak, a hoďám do košíku, drž košík. No, to je ono. Drž ten košík. Ať ti nespadne, ať ti nevypadne spíš. Tak. Ještě. Ty matlanička. To nevadí. Ty, co se nepovedou, tak je stejně snímá. Viď? Skvělý. Dobrý. Teď si půjdeme umýt ručičky a pak to dáme do toho, do trouby. Ano. Tak jdeme umýt ruce. Počkej, ještě tam chceš dát, to bude čokoládka, viď? Tak. No a tak si jdu malat. Dobrý, tak jdeme. Dobrý, pojď. Ty matli, ty bys to dělala nejlépe rukama, viď? Ne, to ne. Máme hotový, jdeme jedat do trouby. Natálka otevírá troubu. Zase? Ano. Zase jako stará. Tak, a teď to necháme na nějakých 17 minut. Jak? Ne, 17. Jo, 17 minutek. A ono to možná bude chtít i méně, uvidíme ještě. Jo? Jdeme si dát budíček. Ruhata. Teď počkáme, když tam to zazvoní, vytahujeme. Tak, zazvoň vajíčko, zazvoň. Zazvoň. To ne, to je... Jo! Tak hodem pro ně! Otevři! To je teplíčko, co? Jsou hotový? Jo. Jsou hotový?
Jsou krásný. Měno, já se tam tuhletu. Já se tam tuhletu. Ty jdou tuhle. Aha. A tahle ta je taky pěkná, víš? Tahle, no, jo. Vidíš? Nepovedla a vypadá dobře, viď? Jo. Tak skvělý. Půjdeme na další. Tak, Natálko, co teď jdem teď dělat? Krémášlovej. Ano, tak pojď na to. Uá, co to je? No, to je tvrdý, ale to nám vůbec nevá. Protože to je tuhlej puding. Drž taky tu mísu ještě, prosím. Drž. A já ti tam teď do toho dám to máslíčko, který potřebujeme vyšlát s tím pudinkem. A já? Takže budeš míchat, míchaj. Ono si to bude nabalovat, ale to vůbec nevadí. Jo? Pojď. To je v pohodě. Ono se nám to nějak zmixuje. Dej si jedničku a pojď. Jo, ty chceš si vzít tohle. Ups, dobrý. Jasňačka, a teď dáme jedničku. Mícháme. A to je co? To je rychlost. Na rychlo. To ti udělá nejrychlejc, co jde. A to nejde. To nemůžem dávat. No, já nevím, jo, jedničku. Tak dej dvojku. Dvojku. Dvojku, ještě kousek. Dobrý, tak já udělám zbyt. Tak, Natálko, ven. A ještě potřebuji tohle. Kterou to ozdobí? Tohle nebo tohle? Dobře. Bačiši Maria. Jsem to tam dneska už dávala jednou. Lžičku dlouhou. Nic, dneska jsem takhle přesně plnila, ale to jsem dělala ty rolky křenový. Tak, ty si to vezmeš. Mňam. Ty takhle zmáčkneš a udělá ti to, jo? Musíš takhle malinko. Jo, a uděláš tady tu mafinku, takhle to na to pojedeš a takhle do kolečka. Jo? Vím si to, je to jako pistol. Jak se to takhle? No, je to jako, jo, přesně, můžeš to zkoušet. Tak. No a víš co, tak to, my jsme dali kterou, tuhle. No to nevadí. Tak můžeš takhle, tak. A mačkni. A takhle pojedeš. A znovu. A zmáčkni. Chceme udělat takový bobičky, jo? No krásně. No hezký. A co tady něco mokrýho? To je voda, to se umývalo, Natálko. To je voda. Táta umýval. No krásně. No víš, jak ti to jde? Drž si to oběma rukama klidně. No, víš, teď to půjdeš sama už. Yeah. To ti jde moc hezky, no. Pěkný? Tak jo. No, teď si nás dob, podívej. Tady máš mrkvičky a tady budeš mít ještě vajíčka. Takhle já ti vydloubnu. Jo, vím. Jo, víš, dobře. Tak si sama. Dej si tam, jaký chceš vajíčko a nějakou mrkvičku. To vajíčko tam tak jako zapíchni. Tak, přesně. Můžu se na to kouknout taky. Ano, a ty tam dej ještě mrkvičky před to.
koukač. A já bych ho dala takhle jenom dozadě, abys měla mít víc místa na ty mrkvičky. Aha, krásný. Máme velikonoční muffinky. Koukač, tak jsem taky viděl. Je, ještě jedna, ano. Ty, jo, to je krásný. Skvělý, Natálko. Tak tady je ven vodička. Tak, můžeš takhle hezky stopit. A pak si můžeš vyměnit tuhle. A ta ti dělá takový jako, takový jak kytičky, nebo jak bych to řekla, jo? Takový hezký to dělá, ještě hezčí než to. Jo? Nechceš zkusit potom tuhle ještě? Jo? Co, Natálko? Jo? Ukáž. Ne, je pěkná a to se zamaskuje tím vajíčkem a tím, hele. Tady si dej takhle, ano, tady dáš vajíčko a ono se to hezky schová. To pěkně zamaskuješ tou dekorací právě. To máme, co to zase udělat. To nevím, hele, tak vyndy, dej ho sem a já ho pak použiju ještě na ty ostatní, jo? Vyber si, který se líbí tobě. Jsou všechny krásný. To budou moje, to. A to je čokoláda, to můžeš sníst. To je bílá čokoláda, dejci. No jasný, já jich mám spoustu. A řekni mi, jaký to je. Dobrý. Dobrý, ne? Protože to je opravdu kvalitní bílá čokoláda. Tady jsme koupili tohleto z Lidlu. A myslím si, že za to, kolik to stálo peněz, myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že jo. Když sníš jednou za čas. Tak tady jsi vybrala vajíčko. Tohle, no, to se mi taky moc líbilo. Tak jo, dej ho tam, na mafinku. Je tam. Vidím tvoje ruce. Jo, pěkný. Ještě ho takhle dej dozad, jeď. Ještě takhle ho zapíchni, aby se jako opřel. Perfektně. Tak, dnes tam dej mrkvičku. Mrkvičku na zdraví očička. Jak to říká Olíček, nepamatuješ si to? Ne. Mrkvička na zdravá očička. Ne, jinak? A jak? Nepamatuješ mrkvička na zdravá očička? Ne, nějak jinak ještě? No, to je krásný. Ty jsi krásný. Já nevím, všechny jsou hezký. Ne, já oba dva a ty musíš jedno. Tak tohle třeba. Jaký ty jsi líbí? Já nevím, počkej. Mně se líbí tedy to nebo. To by jiný, viď? Já jsem teda dala. Kde máš všechny ty vajíčka? Tam už nějaký nebyly. Já jsem snědla. Ty jsi snědla víc než jedno. Fakt? Jo. A kdy? No jako teď. Já si říkám, že tady jsme zlo pět a my jsme udělali zatím jen dvě mafíny a jednu si snědla, takže ještě by tam měly být další dvě vajíčka. To jsou ty další dvě vajíčka. Ty jsi snědla ty další dvě vajíčka. No, spíš také doprostřed tady. Tak. Ty jsi fakt snědla? Jo, teď si. Tři, jo. Ok, tak tohle tady. Ano, já vím. Tyhle jsem četla a tohle jsem byla. Ty, a ty žeroutík čokolády, bachle na to. Já se tu tak. Ne, to je moje. Ne, ten. Tak ty máš tamhle. Máš teči. Mám, tak tam dej ještě mrkvičky. Mrkvičky! Oh, teď jsem ji neviděla, tím. Jo, no jo, ona to celý strčí do pusy, tak to je jasný, proto jsem ji neviděla. Mhm. Tak já tady posílám fotečku tátovi a ona mezi tím snědla další tři vajíčka. Jo, takhle. Když nám bude chybět vajíčko, tak vím, kdo ho má. Tady v bříšku. Kdo ho tam má? Ty. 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 Ty.
Krása, krása, to je hezký. Já se podívám, jestli nemám ještě. Podívejte, co jsme ještě našli. My máme ještě takovýhle malinký cukrovátka, mrkvičky, kuřátka. Co tam je ještě? Zajíček je tam, jo, hej, hele. Vajíčka malinký, no. A to také vezmeš a hezky to tam takhle můžeš zapíchnout, nebo spíš by se tam mělo takhle jakoby posypat. Čup. A to je cukr, takový tvrdý cukr, Natálko. Mňam. No, no to je krásný. Můžeš ozdobit ještě i tyhle. Ne, to stačí, to už tam víc nedávej. Tady to není přeplácený, ještě dej tady na ty dvě. No krásný. Tam ta byla nechutná. Skvělý. No tak to je dobrý, že jsem si vzpomněla, že ještě bychom mohli mít tenhle posy. Jo, ten je boží, koukejte. Ani nevím, kde jsem ho už koupila. Hm? No jasný, velikonoční nějaký posy. No a do toho to nedávej ty. Pojď, voru jedna. Tak pojď, další tady máš ještě na zdobení. Ještě, ježišmarja. Ty jsou bobky. Co to je? No to je tvůj bobíček. Ty už zase není žádný vajíčko. Počkej, ty jsi udělala 3 vajíčka. 3 vajíčka jsi udělala jenom. A bylo tam 8. Ty jsi snědla 5 těch vajíček, jo. Oh, ty žroute. To není možný. No, teda, ty jsi tam dala teda bobíčku. A je i další vajíčka, to ani nevím, jestli ti mám dát. Je, ty tam vypadly, ne? Když to dám ty dvě. Tady máš. A no, asi ti ani už je nebudu dávat, ty mě zase všechny smíš. Někam doprostřed hodej. Tak. No, skvělý. Zase, jenom takhle, aby trošku leželo. Tak. 2 mrkvičky stačí a i 2. Ať nám zbydou... No ne, nám zbydou na ostatní, Natálko. Ještě budeme jich dělat hodně těch mafínek. Podívej, tady jsou, tady. Tak 2 stačí. A ty posypy, no to dej. To bude hezký s tím posypem. Mhm. No a můžeš si s tím vyhrát. Ty máš malý ručičky a ty tam můžeš takhle... Yeah. A můžeš takhle chytnout ještě, hele, dívej. Malýho zajíčka můžeš chytit a takhle třeba dát sem. Tam vyskakuje. Tady můžeš dát takhle. Jo? A nebo to prostě vezmeš a posypeš. A uvidíš, jak spadnou. Pak třeba zajíček bude mít hlavu v tom krajinu. Tak co? Jo, ukáž. Počkej. Nevidím, mě se to nechce zastřit. Jo, krásný, super. Dneska vyvolčí mafinky. Ahoj, ahoj!